já vás moc vítám jménem nadace Milana Jelčiky na devátém vzpomínkovém večeru u příležitosti vzpomínky na zakladatele. Paní Jelčiková nás tady trošičku napínala, jestli dneska opravdu přijde, když se dostavila, takže jsem ráda, i mi přinesla nějaké noty. Ale bez paní Jelčikové bychom nemohli nikdy začít. Ale můžete. Tak nějak už na mě přešel ten úděl, že vždycky mám říct nějaké hřejivé slovo na začátek. Tak já bych možná samozřejmě všichni vás vítám, jsem ráda, že Milan Jelčika spojil tolik lidí a že těch lidí spíš přibývá, než ubývá. Musíme asi někdy zvětšit možná ty prostory, ale možná jsme na ně tady tak krásně zvyklí. Jsem ráda, že jste zase všichni přišli, že se zase vidíme. Děkuju moc Ani Jelčikové za to, že táhne pořád tu nadaci na svých bedrech. Znovu zdůrazním, že zdarma. Já si budu muset požádat o nějakou změnu stanov, aby to bylo trochu pro ní aspoň trochu přijatelnější. Takže za to moc děkuju. To není stanov, to nesouvisí se stanov. Tak jestli to nesouvisí, tak tím spíš to děláme. Ne, že tím chci říct, že to neděláme. Moc děkuju panu předsedovi představenstva, panu generálnímu řediteli Weichnerovi za úžasné víno. To je určitě to, co nás znovu do Znojmu, které nás určitě taky hodně spojuje. Slyšela jsem, že Rýnský Riesling 2012 se povedl, takže musím říct, že to byla pravda. Co jsme dělali v roce 2014, já tady mám takové noty, ale musím říct, že oční klinika si koupila přístroje, kožní klinika si taky koupila přístroje. A za to Vysoká škola ekonomická, ta podpořila letní školu politologie profesorky Dvořákové, a dali jsme ještě příspěvek studentům na stipendijní pobyt v Ženevě, aby mohli vycestovat, takže jsme určitě podpořili samé bohulibé věci. Já nemůžu vzpomínat osobně na pana Jurčeku, protože jsme se osobně tak nějak zvlášť neznali, ale já jako oceňuji lidi, kteří byli odvážní a trošku nám dali toho podnikatelského ducha, a to on určitě byl, já bych rozhodně takovou odvahu neměla do všelijakých akcí riskantních, ale myslím, že já mám docela dobrý pocit, že se mně zdá, že teď se objevuje hodně i českých firm, které jsou velmi jako inovativní, přichází se skvělými nápady a už za tu dobu se vyprofilovaly, takže jsou i mezinárodně činné a dokonce už některé mají problém s tím, že předávají něco svým dětem, aby to po nich řídili. Takže já tady vidím jako velkou naději, že ten podnikatelský duch a to, co určitě Milan Jelčika chtěl, tak že se v té společnosti nějakým způsobem naplňuje, realizuje. Já jsem byla v pátek na takové konferenci o české inovaci. A když jsem viděla těch nápadů, co tam lidé měli, které byly nejenom jako komerčně zajímavé, ale oni byly i společensky užitečné. Možná jeden takový nápad bych řekla, protože mě to tak ohromně zaujalo, možná už jste to viděli někdy i třeba v televizi. Je to myšlenka, jak z vepřové kejdy, to víte, co je. Tak bez jakékoliv chemie a nějakých dalších věcí dostat 2/3 pitné vody a 1/3 takového tuhého substrátu, z kterého se udělají pelety, s kterými se dá topit. Ta voda se mírně mineralizuje, aby byla teda i zdravá. Myslím, že jsem se ochutnala. Nebála jsem se. A když se představím... Toto pátek. A když si představím, že by se třeba taková myšlenka nějakým způsobem jako rozšířila, využila se jako ve větší, tak by ten ekonomický jakýmkoliv prostě přínos byl třeba obrovský. Já jsem ráda, že máme jako takové inovátory, kteří dokážou něco podobného vymyslet. Já jsem vždycky prosila Vaška Kašpara, aby my jsme spolu zažili hodně moc všelijakých pracovních a na těch cestách, na kterých jsme spolu jezdili, tak bylo dost časté, že jsme říkali všelijaké toasty a tak dál. A Vašek je na to úplně úžasný a on na rozdíl ode mě Milana Jelčiku osobně znal. A byl i oponentem jeho práce, tak já ho vždycky prosím, jestli by mě nějak doplnil hřejivým slovem. Dobře, zapomeňte kejdu, protože tak si nebudeme moc najíst. Takže můžete být dlouho, ale dvě takové vzpomínky mám. To, že jste umožnili stipendia, to vlastně se váže i v době, kdy jsme byli s projektem právě ve Znovínu a měli jsme možnost s zahraničními studenty, což bylo studenti z těch našich 9 partnerských fakult z celého světa,
prožít krásné chvíle a vidět, jak vypadá opilá vedoucí zahraniční oddělení Aferské univerzity, která mimochodem pak skákala i po stolech a bylo to moc hezký. A tam nejkrásnější bylo, a na to nás vzpomínám, že nás Milan vzal k tomu svýmu soukromému sklepu, tam úplně na konci, kde má ty svý nejlepší v tom boxu, ty nejlepší věci, ale vždycky dodržel, že první ochutnal. A aby nás teda opravdu navnadil, tak to druhý dino řekl, tak tohle být nebude. A bylo to z jeho boxu. A druhou věc, já nemůžu nikdy zapomenout na jeho tašku, tu ošoupanou starou aktovku, a když jsme skončili diskuze k jeho práci, říkal, Václave, to už snad stačí, ne? Pak vzal zámek, otevřel, tam jsme si dali vždycky dobrý dino. A to, že na ně můžeme takhle vzpomínat, já jsem svůj rád, že jsme měli tolik možností na významný lidi vzpomínat, a já ani vzpomínat stejně s vámi. Vždycky rád. Děkuji za pozornost. Dneska, když jsem na toho Milana jako opravdu jako hodně myslel, tak jsem si vzal do ruky tu jeho knížku, která vyšla 2004, Investování a podnikání zahraničních subjektů na Ukrajině. Já jsem zjistil, že to je skoro aktuální teda. Opravdu perfektní kniha a měl jsem radost, když jsem si listoval a říkal jsem si, tam je spousta dobrých My jsme si dovolili s panem Završit jenom tedy fakulty. Skromná květina. Nicméně Vítala, a ještě moc všem děkuji za to, že jste přišli. Děkuji paní Němčekové, děkuji všem členům správní dozorčí rady a všem krásný večer. Moje maminka vždycky měla nepředstavitelně.